Ložku, máme spoždění. No. Nemáme ještě. 17 hodin. 17 hodin. Slyšíte? A už tam do toho nedrbejte a dejte si špunty do uší tam u toho, u té bedny. Nemáme tady technické zařízení lepší. A když budete potíšku, budeme slyšet. Haló. Prosím vás, už, i když neslyšíte, tak se usaďte a nalejte si. Máte na léto? Nechám vám hlasovat, jestli máte na léto. Máte. Tam jsem včera, yeah.